téměř 2 miliardy korun. Natolik vyjde hlavní město nákup akcí ve společnosti Pražské vodovody a kanalizace, kterou vlastní zahraniční firma. My bychom v první fázi nakupovali 49% akcí ve společnosti PVK, nakupovalo by to naše 100% vlastně na společnost PVS a ve druhé fázi bychom nakupovali 51% v roce 2028. Hlavní město chce takto získat zpět vodovodní síť. Tu v 90. letech od státu koupila francouzská společnost Veolia za 7 miliard korun. Infrastrukturu má pronajatou do roku 2028. Budeme opět kontrolovat vlastně, co se děje s vodou a jakým a budeme investovat podle našeho uvážení na celé vodovodní soustavy, protože v podstatě ačkoliv nám bylo tvrzeno, že v podstatě tady ty investice jsou průběžné, přesto všechno si myslím, že Praha je schopná a i velice ráda bude dále sledovat, jakým způsobem se bude zlepšovat celá ta vodovodní síť. Pražští radní teď musí mimo jiné připravit kupní smlouvy i samotnou dohodu mezi akcionáři. Máme oceněný ten minoritní podíl, máme dohodu na tom, jak se bude oceňovat následně ten zbytek akcí a teď se budeme bavit o tom, jak bude vypadat akcionářská dohoda. Definitivně jasno v tom, za kolik Praha akcie ve společnosti Pražské vodovody a kanalizace koupí, má být do konce června. Natálie Forsterová, Televize Praha.